že také proto se vede tato válka, aby dětská čistá lyrika zase ožila s bezem a zlatou studní, ne Hitlerjugend s hovadovským pseudohrdinstvím, ale naše mladost, radost, volnost a slovanská měkost a pražská prostořekost. To dobudeme pro naše děcka a jejich děcka. Mně se vám hol dneska hrozně stýská a proto nic lumpům s Kovčáckým nevěřte. Dobrou noc.